Takže zdravíčko dáma pánové, já vás vítám u další epizody ze hry Mafia 2 definitivní edice. Já jsem tady všel, že je krásná, ale to tak rovnou černu. Hrajeme tedy dodatek Jimmyho zrada. A zase mu buguje kabát. Takže paní, tohle je fajné auto, tohle si vezmu. Ale nemám prachy na tuning, takže já ho schovám. Vezmu si jiné. Ok, rádio, fuj. Já, tohle je na ten jiný. Sice se mi moc nelíbí, ale co už. Uhni. Ok, jedem tady na misi. Nevím, co to je, jak krádeš auta. Nevím, kolik za to bude. Žádné misi si vůbec nepamatuju, takže tady mám fakt Jimmyho zradu ani Vendettu vůbec nemám, ani jedno se nikde nedohrál, takže tak, no jenom místy, pár misí si pamatuju zhruba, ale nikdy nevím, o co go. Taky má to docela pěknou ikonu. Ok, informace, pokud potřebuješ peníze, vezmi práci u překupníka aut. Překupníci aut občas obchodují s kradenými vozy, takže si můžeš vydělat spoustu peněz, ok. Krádež auta Carver Empire. Jimmy, tebe potřebuju. Detaily znát nemusíš, ale nechal jsem Carver Empire naplněný výbuštěma někde, kde jsem neměl. Pomíchaný dráty a tak dál. Potřebuji, aby se ho vyzvednul dřív než... No, bum. Lol. A jeď s ním opatrně, vezmeš s sebou půlku města, pokud to bouchne. Tak to je hodně velká nálož teda. Ukradni auto Carver Empire a dovez ho do garáže. Okej. Kde je auto? Vole, dobré, tak jdem. Zkratkou? Jde zkratkou. Jo, já možná vím, co to je za auto. Já si říkáš, že si to nějak nevybavuju, ale teď ta lokace, kde to auto je. Není to takový ten odrod možná? Si fakt jako neřeknu, ale myslím, že by to mohlo být. Ty vole, kreška dvou kamionů, lol. Dobré. Je to takový těžkopadný auto, ale drifty s ním jdou. Docela. Ok, to ti věřím. Ulala. To je tady vedle. Kam, proč to musím... no dobře, tak já to objedu. Ne, není to, co jsem myslel, je to, to bude jiný auto určitě. Bez jak to bude zase nějaká socka. Hej, kam mám je? Moment. Ok, vůbec nechápu, kde to auto může být. A začíná mě to trošku znepokojovat. Já nechci na dálnici. Víš co, já se podívám tady. Tady někde dole, ale... Tady se nemůžu někdo otočit. No, už tady nikde není... Jo, je tady dobré. OK, skoro. Trošku jsem zaplot, ale to nevadí. Tohle je to auto, ježiš, to je hovno. Jak se to mám dostat? Počkej, neříkej mi, že tam je prostě místo. Tam, kde mi končí ten cesta, tak tam je prostě místo, kam mám projet. Tyhle, tadyk. Tak toho bych si fakt nevšiml teda. Tady budou policajti. Rozbiju, ne? To budu krást. Jako má to pěknou červenou barvu. Jo, ticho buď. Okay, kam jedeme? Jo, no, mám co dělat, abych to stihl. Tohle bude těsný. Ok, ale pojedem po dálnici, takže to vím. Takže šance tam určitě je. Tak pohni. Musím si pohnout.
Kam to auto vůbec netáhne. Tak se ukáž, mašině. OK, už teď nám trošku jet, ale já to nestíhám. Ale uhni, tak díky. Jeď. Tyva, tohle bude fakt. To nestihnu. To nemám šanci stihnout. OK. Dobré, v klidu. Tohle nemá šanci stihnout. Tohle nestihnu. To je čus. Jsi tady policajt ještě k tomu. Tak se ukáž, mašina. Tak, to je čus. To budu muset jet znovu. Oh, Jesus. Kam, co? Ne, jedu dobře. To by to ukazoval jinak. To nestíhám. Ty vole. Já doufám, že mi to aspoň restartuje tam, kde začínala ta mise. No rip, no. Co už. To je snad poprvé, co jsem nestihl limit. No. To se mi ještě nikdy nestalo, že bych to nestihl. A nic, tak jedem znovu. Já ti to nepotřebuji, jdem na to, pojď. Aspoň mi kam mám jet. Uvidím, na kolik teď budu mít. Jak moc to budu stíhat teď, když vím vlastně, co mám dělat. A proč jedu tu má? OK, ještě jsem to chtěl zachránit. Neuhni. Sakra, to je rychle. No, tak, znám rychlejší auta. Ale jako špatný to není, no ale. Ale taky to není nic extra. A nevím, proč jsi tohle vybral jako tvoje osobní auto teda, ale budíš. Je tady už někde? Tady to je. V pohodě. Hodně pod tlakem. Jedem. Ale uhni. Tak jedem. OK, tohle bych už měl stíhat. Tak pojď, dej tomu. Kao, to je fakt pomalý auto. Tenhle mi neuhne. Až teď, vole, to jsi mi nemohl uhnout dřív, ty vole. Proč všichni uhýbají tam, kam já nechci, aby uhýbali? Tak se ukáž, mašině. OK, ty, nechápu, co právě ty děláš, ale budíš. On tam zastavil policii, která byla pod mostem. Really? The fuck? Je hodně být na umělé inteligence. OK, už jsem to auto trošku rozjel, takže není to úplně pomalý, ale to zrychlení je chabý, velmi chabý. OK. Tak se ukáž, mašině. Pojď. Tady si jíždíme nebo ne? Jo, tady si jíždíme. 65, not too bad. Tak, jedem. OK, bude to těsný, ale nebude to tak těsný, nebo těsný, předtím, že to nestihl, takže. Bude to těsný, ale neměl by to být takový problém. Budu tam mít trochu rezervu.
Jasně, přímo nad rozkranu jeď, přesně to jsem chtěl. OK, ten jel správně. OK, nice. Jsem tu. OK, nice. Céčko, budíš. To opět, OK. Tak já rovnou vezmu tuhle misi, když jsem tady. Dneska se bude tunit. Ale to asi mimo kameru udělám. Mimo nahrávání tedy. Jo, ale skočím si pak ještě k Harrymu. Pro nějaký zbraně. Oh shit. Nečekal jsem, že mi tam jede, ale budíš. Jedeme dál. Jo. Tohle bylo hodně těsný. Jak říkám, je to takový hodně těžký auto, no. Když prostě někde vyjedete, tak tam prostě vyjedete s tím autem a už to neubrzdíte. Se mi to teda povedlo, ale bylo to velmi těsné. Co je tohle za misi? Špatný komorník. OK, tohle si budu muset asi zacenzurovat. Jimmy tady Sal Gravina, jak se vede? Poslední znáš Elroy Tusla, vede gang, který si říká Bomberi. Ti bydlonci včera Tonymu z doku ukradli pár aut. Na ty auta ser, však jsme je taky ukradli, ale ty černý tlamy se takový věci zvyka nebudou. Najdi ty kajery a rozmadi. A když se ti někdo dostane, co si jenom budou mít smůlu. Znič označená auta, OK. Okay, bylo tam trošičku, no nevím, jestli mi to úplně YouTube schválí, pravděpodobně ne. Mám dvě místa, OK. Každopádně nevadí. Pokud teď tohle vidíte a byly tady střech, tak to znamená, že tam byla prostě neúplně korektní věc. A YouTube mi to neschválil, takže jsem to musel schválit. Pokud to ovšem vidíte, YouTube asi problém nemá. A když se s tím autem mám dělat, mám to zničit? Počkej. Hotovo. Řešeno. Oj, aha, není víc. Já jsem trošku nevěděl, že tam budou. Trošku se zapomněl, že tady ty typci budou, no, co už. A tak. Jdem. Já bych se spíš někam schovat. Kam? Za roh tam. Bum. A se nechci schovávat. OK, seber všechno, co vidíš. OK. Nice. A jdeme na to druhý. Jeď. Tady se jsem nikdy nebyl v této části. Tady je hodně jednoduché to poslat do vody. OK, už to můžu pustit. OK, mašina not too bad. Jo, trošku jsem to rozflákal. Kde je to auto? Jo, no, tady? To je takové netradiční místo. Jo, bombeři jsou u toho. Asi mě prvně snad je. Tady budou bombeři všude.
Ty vole, došli mi náboje. Prýte nemrtvej. Oni po mně nejdou, nice. Počkej, já budu muset počkat, než vypadnou. Mám nabito všechno? Nemám tohle. Okej, okay, nevím, co tady je to zbraně, ale měl tady nějaký, okej. Okay. Schovej zbraň. Hej, já si prdel. Nestojím, nazdar. Začíná jak rychle. Ok, tě zdrhnu. Ok, nice. Ok, to bylo docela jednoduchý. Jestli to je všechno, tak to bylo docela easy. Teda, jsem opět umřel, ale tak co už. Čím jsi nice. Bčko! No, budíš. To hodnocení je docela jedno. 80 dolarů z toho. Co mám tady? Asijské zvyky, oblečení. Ok, vezmu tohle zase vyšší mocí. To bude poslední, co dneska udělám. No. A pak si zajdu na tuní nějaké auto. Nejspíš možná dvě. Ne, ne, první zajdu k tomu Harrymu. Pak si natuním auto. No vlastně, můžu si vzít nějaké auto, které chce natunit. Po cestě se stavím k Harrymu a když mi budou peníze, tak natuním jiné. To špinavý, už to mám do auto. Okay, tu chcem to neobrzdit, ale co už. Dobré, jsme si. A zase všichni moci, nazdar Jimmy, tady Sal. He, říkali jsme si s pár chlapa, že je třeba přistříhnout křídelka Taslemu, nevím. A jeho bani, ti bomři fakt začínají být otravní. To se vybírá snad... Jo, Sand Island vybírá snad, že snad, vybírá Sand Island výpalný, ok, měli bychom jeho klientu naznačit, že si nevybrali dobře, jestli mi rozumíš. Stav se tam a zahraj si na Vandala, tři obchody by měli se čeji, zase rozstřílel obchody, tuhle si pamatuju, tuhle mi si pamatuju. Jestli to je to, co si myslím, tak tohle si pamatuju. Výborně. Ne, to je to, co si myslím. Jo, je to určitě ono. To znamená rozstřílet, můžu jít dovnitř, rozstřílet zevnitř. Dobrý, hej ty, tady se nesmí se zbraněm. Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Poděsný. Ale má, nice. Já nevím, jestli těch budu střílit dovnitř. Ale nemám si ty policajty, protože ty mi nedají jinak spát. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Já nechci už to třeba jako uznat, ty hejtily mi jsou úplně na hovno, oni prostě vůbec nic nechcou uznat. Já budu svět tímhle.
není co dáma střílet. Kde jsou tu policajti? Okej, tady kaput. Takže výborně, už hotovej, jeden pryč. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. No za tohle bude 80 babek, vole, to se vsadím. Ty vole. Musím se dát, bo chladně nezabiju, no. Kámo, fakt tohle jsou nejhorší místě, prosím po mně nechci, abych někoho zabil, ale ne, já musím dělat vandalismus, protože to je jediná asi efektivní věc, nebo já nevím. Rozhlédněte se a dejte mi vědět, pokud budete něco chtít. Na vašem... No tady je co rychlý, ale já mám všechno... Ok, tohle je docela rychlý. Vraždu, podezřelý je ozbrojen. Uhni! Bachle sem, nejde sem. Okay, já se... Prachy, děkuju. A cílíme dál. Jestli kultovo je zničil auto, tak to nepřežiješ. Já vím, že už skoro mám. Jsi pořád zbavený těchto idiotů. Hej, co to je? On střílí skrz zeď. No vlastně nestřílel na mě vůbec. Hej, neschovávaj se zemi za auto, ty hovado. Tady je další, kámo, kde se furt rojí. Hej, ale kulomet potřebuju. Okay. Tak jdem, to bych mohl stihnout. A tady jsou další dva policajti. To je obchod se zbraním, no to bude sranda. Rej, vystup a zdrej. To bylo hodně těsný. Okej, okay, aspoň tady mám munici. Hele, mám z toho sprachy aspoň. Nice. Já na to seru. Klidně, ať mi zničí auto. Hej, ten je tu, hej. Tak, ten je taky tu, hej. Výborně.
No to auto moje ještě žije? To nečeká. Jo, tohle trošku. Jeď. Ha, nemám benzín. Ztrat se mu. Rychle. Tak, výborně, to bychom měli. Já dnešní epizodu ukončím. Dobře. $80, vole. Ne, okej, okay, měl jsem, není to 80, to víc, ale budíš. Já doufám, že se vám ti líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud nemůžete dát dislike, byl bych rád, když jste napsali, prostě dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.